A já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady po další době Ven Maki Obi, což je úplně peckujní, obě jsme už tady dlouho neměli a trošku se toho bojím. Jinak na začátek tady mám rovnou Maki oblíbené. Ano, i pro mě teda oblíbené hrozně. To je něco, co fakt miluju, takže já jdu skákat velmi pomalu, protože mě znáte, že já jsem takový to střevo a radši skáču pomalu, ano, všichni se tady rozpadají, kromě mě. Já už umřel. No, když jsem tě tam viděla. Já to zvládla. Mám to. Taky. Bohužel je tady, že se nemůžeme jakoby probíhat, což je škoda. Ale co se dá dělat, jakoby, takže jako nevadí, takže jdeme dál. Jinak celkem mě zaujaly ty dodge hlavy. Jo, jak se tam točejí, vej, ty hustý. Ty jsou fakt zajímavý. Jo. Tady máme něco podobného. Jinak no. Mě zajímá, jak se pak dostanu tam nahoru. Jo, skákej, prosím. Já si myslím, že... Pardon. To bylo kousek. Já si myslím, že jakmile skočíme na to fialový, tak nás to vyšvehne nahoru. Jo, chceš být pokusný králik. Hele, koukej, víš, jak jdou skáčeš? Dobře, tak toto bude hodně zajímavý. Počkej, tak já jdu teď já, jo. Vyskoč vejš. Ne, co, já jsem umřel? Já jsem tě tak trochu použila na svoje... jak to říct, vymrštění jako trampolínu. Jasně, a mě by... No, hele, dobrý! Jo, dobrý! Už jsem si myslel, to, hele. Dá se tady ochcat? Ano, jo. Dobrá ochcávka. Ne, že bych to zkoušela vždycky, když něco takového je. Jo, ale zkouším. děkujeme, Golone, že jsi to tam nezapnul. Bacha, ty schody mizej, dobrá. No, pozor, chviličku. Takže spíš... Maky, ty po mně lezeš? Já po tobě lezu. Dobře, jdeme, běžím. Jo, necháme ho jako prvního. Já bych to radši... Pojď, odem. Za tebou bude někdo, víš? Tak, dobrý. Tak. Nějaká, nevím kdo. Tady budem teda... Jo, spadla mi opět paruka na mý hlavě. Všimli jste si, jak jsou vždycky ty hlavy. Ty to musíš dělat cítil znova. Jo, dobrý. Dobrý, stihla jsi to. Že se vždycky ty vlasy... oddělej o ty hlavy. Dobře. Tohle nesnáším, tohle ten skok, když se někde jakoby... Jo, ale no, dobrý, že jsi to jakoby dala. Zaseknete a skočíte zpátky, to je úplně nejhorší. Vyber si správnou barvu. Řekla bych, že modrá. Já bych taky řekl. Řekla bych, že žlutá. Taky bych řekl. A řekla bych, že modrá. Modrá, dobře. A znovu modrá. Vidíte to, my jsme tak dobrý, jsme to dali hned na poprvý. Na féra prostě nám nic nedělalo problém. Jo, a nikdo nám nepomáhalo. Jo, správně. Vůbec. Jinak máme tady samozřejmě náš oblíbený Minecraft. Minecraftové bloky. A pak doufám, jo, shift lock do prčic. No, jak, musím říct, že je fakt jako velký problém to, že se tady nemůžeme procházet. Já tady nemůžu třeba proskákat jedno obíčko, protože oni tam furt neustále skáčou. Jasný, to zvládneš. Já nesnáším. Jsem tam, nejsem. Jo, vysmahni. Nesnáším shift lock, já s ním neumím, nebo neumím ho takhle pomalu ho použiju. Ale ne v rychlosti, to neumím. Taky už mám za play, no, počkej, jakže to funguje, takhle jo. Jako jo, je to dobrá věc, ale prostě v rychlosti to prostě neumím používat, což... Je asi nevýhoda, ale já ho tolik nepotřebuju, sakra. Dobrý jo, den, aha, jsem tady, dobrý, mám ono to. Ono to je opráceně. Jo, já jsem taky propadl, no. Jo. To jsi nemohla říct dřív. Ne. Jak ne? Ale dobrý, přišla jsem na to. Opět náš krásný Oakwood. Jo. Krásný Oakwood. Ne, Maki obskakovat. Obskakování, ježišmarja, to jsou tlustý zdi. O můj bože, hobite běž. Dobrý, máme teda už čistou, jak to říct, cestu. Jo, já jsem taky říkal si, co chci říct. Čistou cestu, ale dobrý, tohle není až tak těžký, protože to není tlustý, hubený, chápeme se, prostě mě to dělá problém, že je to daleko od sebe, blízko od sebe, chápeme se. Když by to bylo nějaký extrémně tlustý, no tak je to úplně na prd, že? Ano. Klasicky náš oblíbený Oakwood. Myslím si, že asi červená. Myslím si, že asi zelená. A dál nevím.
Jo. Asi opět zelená. A modrá? Plavíže modrá. Zkus. Já nejdu jako první. Nastrky je to. Jo, je to modrý. Jo, dobrý. Víte, umím se taky přesto dostat bez lidí tady. Jenže kdyby se taky mohl stát, že by si ty tam na to dostal, a by si chcípla. Jo, jo, jo. Já padám trošku dolů. Mi to tak přišlo, že by mě tam chtěl. Meky koule nesmí chybět, ano. Koule, kdo neví, kde tady jako taková poprvý nebo tak, tak já strašně mám oblíbené koule v obíčkách nebo a tak. Takže ano. To je jako moje top top. Dobrý. Sice jsou to jako krátký koule, jo, to se příště jako napravit, ale dobrý, jde to. Víc koulí. Víc koulí, ano, ano. Nevím, no. Opět Oakwood. Tady si někdo fakt oblíbil Oakwood. Všiml sis? Je to pravda. Už je to tady po třetí lidi. Ustý. Jinak, vždycky nevím proč, ale mě se vždycky ty obička strašně líbí. V tom smyslu, že jsou hezky barevný. Že to není takový jako... Jo, aby a běž. Ale takový rostomilý, chápeme se. Je to fajn. Klasika naše bankovky, ty jsme teďka měli vlastně v našem rich domu. Ano. Takže... Jsi udělal fotku hezky, ano, bankovek, smaky. Jo, dobře. Dobrý. Proč zrovna bankovky a mě se chce lidi přikat, jo. Takže pokud si teďka během chvíle někdy přiknu, tak sorry. Ale máme tady zelený... Yeah. Maki, uděláš to, aby jsi skákala se mnou? Ne. Venda mi tam překážel, jo? Má tlustý zadek. Já jsem chtěla, abys to zkusila. A neměla, nejsem prostě... takhle, prostě tě tolik neunesu ještě, abych mohla skákat. To je velmi, velmi obtížné. Tady to ještě je easy, ale počkejte pak. Jo, ono se to čím dál tím je blíž u sebe, ty plaby. Jo, ale vidíš, jak tady máš ty ohýnky kolem. Jo, to jsou ohýnky, já... Trochu mi to spíš připadá jak nějaký ovoce, dračí ovoce. Jo, to je pravda. Sice to je v zeleným, ale to nevadí. Nechci mi říkat, když se spavneš, tak se spavneš až za těma zeleným. Dobrý, mám to. Ty jsi to dala na první pokus? Mak je totiž šikovná a zvládá to. Skvělý, no. Mně to nejde, no. Jo, to nevadí, já se na tebe hezky počkám, jinak tady krásná sušenka, trochu to vypadá jak salámová pizza. Salámová pizza? Na dřevě. Salámy na dřevě, to trochu vypadá, jo. Takže kebab. Co? Ne? Ne. Byl představ si kulatý dřevo. Kulatý dřevo. Sakra. A na tom plátky jo, salámu. Jo, už to vidím, už to vidím. Že jsi říkala, že salám na dřevě, tak jsem si představil jako salám napíchaný na dřevě. A že by to mohl být kebab. Jo, tak to ne. Mohl by to být třeba i špíz. No, nebo. Nechci říkat. Nebo gyros, ne kebab, ale gyros, Vendo. Kebab je už to, co máš, kde ten gyros je. Dobře. Nechci mi říkat, ale mi to nejde, Maki. Já ti věřím. Důvěřuju ti. Ne. Dostaneš čokoládku po tomhle oby. Tak to bych se mohl snažit konečně, co? Nezabíjí mě. Hele. Hele. Stejně ji nedostaneš, chci jo? Chci tu čokoládu dělej. Ne. To bylo jenom jakože takový to, Vendo, to zvládneš za čokoládku a pak výsledku jsem chtěla říct, že ji nedostane, že jo? Samozřejmě, že ji nedostane. Lidi, napište Makině, ať je na mě hodná a dáme čokoládu. Maki, vyskakč. Na mě. Aha, nedobře, tak je. Já to umím i bez tebe, jo? Cože? Hrozný tohle. Tady máme opět něco podobného. Tady možná budete chytat ten hryč, ale uvidíme. Spíš Maki. Ne. Já nevím, já poslední dobou, kdo nějak jako sleduje třeba u Vendy videa nebo tak, tak já jsem už to jako pokus. Třeba týden, tak jsem hrála hodně do prčic, Tower of Hell. A musím říct, že reč celkem jako už nedostávám. Cože? No. Tak to ale není fair jako. No, asi se něco jako stalo a... Předsvaklo. No, jasný. Já nemůžu mít lidi okolo sebe. Tohle mi asi bude dělat trošku větší problém, ale nenaštvu se. Mám to! Oh, keci. Sice to bylo asi na po šesté, po sedmé, nevím. Možná míň, ale stála jsem to. Možná ty smrti uvidíte, to si možná s tím vyhraju, ale... Dobrý. Už jsem říkala, že mám tlustý noj, jo, když mi to nešlo. Ale v pohodě! Tady máme do prčic.
Asi řekla bych, že Golon má oblíbený, oblíbenou věc v obi a to je tohleto. Vypadá to na to. Ne! Počkej, proč jsem zčernal? No, no to nevím, že proč jsi zčernal. Sice tohle je malý, ale chápe... Já vím proč, protože tady to je dělaný jakože to je oheň, tak jakože to celý ho spálí. Vidíš? Maky černá, že to celou spálí právě, jako no. Hustý, to jasný. A to je zajímavá věc, jako to by mě třeba nenapadlo tam jako takhle přidat, to je zajímavý třeba. Jo. Dobrý. Hej. Hele, emoji. Emoji? Jezus. Těhle ty třeba moc neposílám. Taky ne. Dobře, jo. Tohle je zajímavý, tyhle ty kola. To vidím možná i prvně v obíčku. Někdo tady teďko píše, že v chatu Maki. Golon tady sice není, ale napsal. Golone, umři. Dobrý. No se to točí. Jo. Ne! Já to musím dělat znova. Třeba ne. No, jo. A jo. Dobře, tak já jsem tě tady ještě viděla rozpadlý, jo, totiž. Dobrý, jsem tu. Máme tady opět moje oblíbené skákání. Ano. Takže jdem na to. Víte, co nemám ráda, jak je to vždycky jakoby vysoký. No. To na tom nemám ráda. Jinak už je to jakoby v pohodě, ale jak je to vysoký, tak to je úplně na prd. Ale proč mi přijde, že Golon je takový hrozný tyran? Já si myslím, že hodně lidí, kdo jakoby nám staví ty obíčka. Ale chápu, vy si to užíváte a já budu teďka přikat. Teďka to fakt cítím na kraji nosu. Nebo taky ne. Jak možná během toho, co já tady budu neustále umírat, to třeba vyletí ven. Možná jo. Jinak tady mám opět další kole. Ne, proč? Já zase nedošel toho checkpointu a místo toho jsem přišel dozadu. Ne, mám to. Dobrý. Máme tady opět moje oblíbené kouličky. Jo, tyhle jsou hezký, tyhle ty musím říct mnohem lepší než ty na začátku. Takže další Maki koule. To je plusový bod. Jinak opět tady máme dirt a opět další koule, zase trojinek, máme to jinak, co je tady napsaný. Gratuluju, dokončili jste moje obě, snad se vám líbilo, pokud chcete, abyste udělali další, řekněte to ve videu a budu moc rád za donej. Určitě chceme další obě, samozřejmě, mýma koulema. Větší koule! Ne, to zase ne, tyhle ty jako stačí. A třeba tam můžeš dát nějaký kvíz? Jo, kvíz by byl dobrý. Pojď Maki do vířivky. Jdu do vířivky. Teda asi bych se utopila, protože lepší. Nemám nos. Maki! Víš, že nesnáším, když vedle mě sedíš. Proč? Nevím! Neseď vedle mě. Jaký nevím? Tak já jdu pryč. Ty smrtku. Doufám, že se vám oblíbilo i to video, určitě zanechte nějaký koment, like, určitě. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. A loučí se s vámi Vendulinda Andílek. Čus. O můj bože, jinak další obě určitě chceme, takže čus.